Dobrá, nebudem to zbytečně protahovat, já si tě nechám tady na chvilinku, protože bys předala zrovna první cenu, kterou za chvilinku uvidíme, ale ještě než se k ní dostaneme, pustíme ke slovu electro folk, aby nám zařádil tak, jak zařádit umí. Takže teď můžete možná zatleskat a přivítat už doopravdy electro folk. Snad tam najdu ve mně lepšího člověka. Od dvou odrazů v zázemí mě zvou až k dálkám za zenit. To jen zkouší, jestli mě nalákaj, jestli mě nalákaj. Jestli jsou věci prazvláštní kolá, a ty mě unáší zlom vás. Hej, nezvládnej, když tvá mysl spí, tak leží nehnutě, pak promiň, ale já minutě se mi minulost postrácíš, minulost postrácíš, minulost postrácíš, minulost postrácíš. Než půlka světa tady na zemi, zázemí najdu, až ho postrácím. Víš, mám to jinak, pozemí než půlka světa tady na zemi, zázemí najdu, až ho postrácím. A už jedu. Vy jste mě slyšeli, kdybych mluvil na svůj hlas, ale nebylo by to ono. Tohle jsme... Tak, teď se dívejte na ten prostě pohyb, vy, kteří nejezdíte do Karlových Varů, tak Míra to tam dobře zná. Tento know-how jsme jim ukradli. Takhle položej se mikrofony, aby jsme pak mohli promítat. A když už máme volné to plátno, každá akce nevzniká úplně samovolně, ale potřebuje trochu sponzorů a dobrodinců a tak dále, takže i my máme nějaké dobrodince, kterým poděkujeme aspoň takovýmhle slajdem.